jako zástupci České televize slíbím divákům, že ty výkony, které jsou v našem archivu, takže budeme postupně pravidelně přinášet zpátky, protože si myslím, že budou budit stejný zájem, jako budili dosud. Takže teď se s tou na pohřeb mám CDčko, které mi vlastně věnoval během natáčení Nemocnice na kraji města po 20 letech. Byl to jazz, který on miloval. A vzpomínám na něj skvěle, protože vlastně naposled, když jsem je potkala, já jsem měla to štěstí, že taky bydlím tady kousek, takže jsme se potkali v obchodním centru. I s Libuškou jsem měla to štěstí natáčet Gimple. A byly to takový krásní, elegantní prarodiče a ukazovali mi s obrovskou radostí, jaký dárky nakoupili vnoučatům. Takže jsme si prohlíželi ty malinký věci před vchodem do obchodního centra a oni oba dva, prostě z nich tryskala radost, láska a na to nikdy nezapomenu, to bylo moje poslední setkání s nimi vlastně s oběma, tak jsem měla štěstí. Já jsem pana Abrahama potkala před dlouhými 20 lety kvůli natáčení reportáže o jeho paní. A oba dva nás celý ten štáb přijali domů, protože byli prostě takový lidi, tak jsem moc ráda, že jsem dneska mohla přijít se s ním rozloučit. Pozval mě jeho syn Pepík a moc si toho vážím. A máte nějaký třeba oblíbený film s panem Abrahamem? No já bych asi vyzdvihla Karla Čapka, protože vím, že on se na tu roli připravoval tak pečlivě, že se do ní naprosto vžil a pokud chceme vidět, jak Karla Čapek, jaký asi byl, tak v tom filmu to můžeme vidět. No takový svatý pár, prostě dva lidi, kteří se kdysi našli a celý život rozdávali obrovský optimismus a pozitivismus a je to tak, prostě ten život takhle jde dál. No zrovna nedávno jsem se díval na penzion pro svobodné pány a znovu jsem si tam uvědomil, jaký to byl komediální talent. No, Josef Abraham byl herec, jak se patří, i člověk, jak se patří. Tak bychom na něj měli vzpomínat.